Tak jsem právě přišel z Karlových Varů, kde jsem měl ráno trénink 10 hodin a teď jsem přijel do Prahy, kde mám druhý trénink v mém gymu Renegade Gym Prague pod vedením Davida Vyvážela, tak uvidíme, co si pro nás trenér připravil. Ty jsi čínku, Davide? Cože? Jo. Rozdáváš ty čínky? No, kamera panovi ne, jo. Takže dneska máš trénink společný s Čínem? Jo, máme společný s klukama, uvidíme, kdo dorazí. Měli by dorazit možná kluci z Ústí, Vítek Mrákota. Nevím, jestli pojedeme v wrestling, grappling, něco takového. Číňana vemu na lapy, aby si zaboxoval postoj a to. Klasická kávička před tréninkem. Malý kafičko před tréninkem, dlouhá cesta. 2 hodiny v autě, pánové. Teď 1.5 hodiny trénink, pak 2 hodiny zpátky domů. Možná trošku hloupá otázka, ale jste, nás to zajímá, proč ta přezdívka? Přezdívku mám po bratrovi, po mém starším bratrovi, který taky dělal bojový sporty. Co říkáš na svýho soupeře? Tak můj soupeř je hodně známý na Slovensku, je to zápasník jako každý jiný a určitě dobrý kluk. 3 z posledních 6 zápasů skončily vlastně guillotine chokem. Není to taktika, ale je to prostě sport a když mi do toho někdo vběhne, tak tohle to škrcení mám zrovna hodně silný. Pak se z toho stává ven. Tvoji trenéři samozřejmě sledují Gábora, ale sleduješ ho i ty, jak se on pohybuje, jakou má techniku a tak? Určitě jsem viděl jeho poslední zápasy se Sahem. Saha ho cítil, proto chce na zem. Koukám na Octagon, mám to doma na televizi, na Auto TV Sport, takže ty turnaje sleduju, že jsem jeho zápasy vlastně viděl skoro všechny. Máš radši stand-up boj nebo boj na zemi? Já si myslím, že jsem komplexní zápasník, jakoby mi je jedno, jestli zem nebo postoj, jakoby. Snažím se to jako radši udržet víc postoje. Plán před zápasem máš nějaký? Všechno záleží na situaci, musíte reagovat na situace. Není dobrý si předem říkat, co budete dělat. Protože nikdy to může dopadnout úplně jinak. Ty jsi 4 hodiny před tréninkem, jaká je nálada zatím? Dobrá, no je dobrá. Cesta byla horší. Jak takhle často dojíždíš? Jak to jde? Kolikrát do týdne třeba? Tak když jsou tréninky 2x týdně nebo 3x, tak 3x týdně. Tak máme obsazený ring, je tam docela plno narváno, tak Číňan se tady snaží začít si to nejde povolit, hele. To už je po ruka. Jde na to silnej člověk. A měl jsem na mále, nebo. Si dáme pár předtréninových kombinací před tréninkem. Jdeme na to. Tak za 5 minut nám začíná trénink. Čekáme na trenéry, na Davida Vážela, Romana Cedíka. A uvidíme, co si pro nás přichystal dneska. Zřejmě pojedeme asi grappling z začátku, nějaký techniky si ukážeme, pak půjdeme do postoje a pak to nějak skloubíme dohromady, no. Si to chytit za ten lokem, vzít si to sem a tím na nohama dopadnout. Hezký, ale bylo to dobrý. Bylo to dobrý, ale zastavil se tam jeden moment a to je proto, že to bylo představý. Berec. Zkus to udělat, takže u něj stojíš. On se pne, ty si tady chytneš a úplně plynule. Jak to jde zatím? Dobrý, super. Nezvedáš. Vidíš si, sedni. Pojď, sedni si. Neboj se, to nebude bolet. Jak se připravuješ na zápas? Jaká je taková tvoje denní rutina? Moje denní rutina je, ráno stanu kolem 9. hodiny 10. na první trénink. Bude to fyzická příprava nebo nějaká silová příprava nebo nějaký lapy. Úterý, čtvrtek mám svůj trénink v Karlových Varech, kde jsem vlastně trenérem. Takže tam trénujeme spárově, přizpůsobujeme trénink mimo zápasu. Trénuji s Peťou Novákem, se Šopákem.
a když můžu, tak jezdím do mýho gymu, do Renegade Gym Prague, do Prahy. Takže dejme tomu 10 tréninků týdně, dvakrát denně. Jestli dechnu jeden jediný kruh zkusím, beru muž a bořežu ti to. A pojď si říct, co náhodou stane, jak já si říkám, zaplať pátu, je to se lepší, kdyby to bylo z prdele. Z té huby. Jak dej ty, jo. Jsem připravený. Ano, hezky. A už je v pohodě. Au. Au, au, au. Říkáš, že dnešní trénink. Super, v chorstvom vedru je tady hic jak v prdeli. Daný vzduch, že po té cestě hned skočil do takového tréninku. Pěkná paráda. Takhle už to mám jel tu gulku, to chytne. Ok, děkuji. Teď tam netočí. Jak mi tady radíš? Co nějak bojíš, ne? Cože? Co nějak bojíš ty kamery od minulého dílu? Mě tam hrotilo moc lidí. Já si to pak neračtu. Polo grappling! Ty jsi jako dal trenérovi do koulí, jo, prostě. Jo, nevěděl jsem, jak jsem mu tam prostě narval. Jo. Bylo to pecka. Hello darkness, my old friend. Pojďte, pustíme další. Tak jsme po tréninku, doufám, že si tohle video užili. Vidíme se 15.9. v Bratislavě na Octagon 9.